Každý z nás se nejméně jednou setkal s názvy jako Deep nebo Dark Web. Věděli jste však, že existují volně přístupné stránky, ke kterým vám stačí pouze obyčejný prohlížeč a ze kterých se vám neudělá dobře? Pokud ne, pojďme se společně podívat na dnešní video nejdivnější webové stránky, které právě začíná. Číslo 1. Human Leather. Ano, slyšeli jste správně. Jedná se o obchod, kde si bez problému opatříte novou obuv, opasek či třeba peněženku z pravé lidské kůže. Materiál na výrobu údajně pochází od dobrovolných dárců, kteří dali svůj souhlas před svou smrtí. Přiznejte se, kdo z vás by něco podobného chtěl a vytáhnout se tak před svými kamarády? Číslo 2. Datum smrti. Rádi odpovídáte na všelijaké zvídavé otázky? Na tomto webu dostanete jednu zcela zásadní. Chcete vědět kdy? Pokud ano, stačí vyplnit některé potřebné údaje, jako je váha, výška či datum narození a za pár vteřin se dozvíte, kdy nastane váš pravý čas. Číslo 3. Fifth Nail. Jste příznivcem uklidňujících pohádek na dobrou noc? Pokud jste odpověděli ano, tento web nebude zcela jistě pro vás. Jedná se o blog odsouzeného sériového vraha, který měl zálibu i v mladších dětech. Chcete se podívat do hlavy jednoho z nejhorších maniaků a znát jeho pocity? Není problém. Číslo 4. Skyway Bridge. Hokejový či fotbalový zápas dnes online sleduje každý druhý. Co se takhle podívat na sledování sebevražd? Návštěvník webu je okamžitě informován o novém případu, či může prolistovat seznam i několik let starých událostí. A pokud máte ve své blízkosti někoho, kdo o tom teprve uvažuje, nahlašte ho pomocí formuláře. Číslo 5. Rate My Poo. Ve chvíli, kdy jsem narazil na tento web, rozhlédl jsem se kolem sebe, zda se nejedná o skrytou kameru nebo žert mého kamaráda. Pokud máte zálibu v exkrementech nebo jste i jinak úchylný, je pro vás tato stránka jako stvořená. Porovnávání dle hodnocení, řazení dle věku, velikosti, nic tu není nemožné. A pro opravdu silné povahy doporučuji navštívit sekci Štáb Favorites, kde byly vybrány správné kousky, které by rozhodně neměly zapadnout. Tohle by bylo z dnešního videa úplně všechno. Pokud se vám líbí i tento styl tvorby a chtěli byste jí více na mém kanále, nezapomeňte dát tlačítko like. V případě, že jich tu dosáhneme více jak 100, určitě můžete očekávat i další video s podobnou tématikou, nebo po případě nějaký zážitek z mého života nebo příběh. Budu rád i za vaše odběry, po případě komentáře či sdílení a u dalšího videa zatím ahoj.